A všechny děti, které už dokreslili, už mají svůj obrázek dokreslený, tak se sednou na lavičky. Pohádka. Jo, už jste nakreslil, tak se sednou na lavičku, jo? Tam máte Lipču, dejte si Lipču. A rodiči, pozbuzujeme své děti. Proč chcete dělat naše děti? Ale my jsme říkali, že budeme kreslit celýho Žižka. Nekontrolovat jenom hlavu. Od hlavy do možné, teda od Předsedo. To je předseda. Kdo se nevíte, tak je to kříže. Ale já to vůbec neslyším ani jednou dítě, že by se to smálo, máte až 4 let.